Čau, tady Fujino zabíjí 10 prasat, jsem zpátky u Let's Play na Town of Salem opět a zase pro velkou úspěšnost, nějaký týpek mi to komentoval, že je to dobrý, tak zahrajeme znova. A jsem zvědavej, co mi to dá za roli dneska, dneska bych si zahrál něco, nějakýho neutrála, třeba Witch, anebo Jester, nebo něco takovýho. A jsem Spy, to je taky dobrá role, tu mám velice rád. Jedna z mojich nejoblíbenějších rolí v Town, tak uvidíme. A proč já si to vlastně nedám full screen? Že jo, povolit. Tak a jsme ve full screenu a máme to přes celý krásný obraz, že jo. Tak dneska zjistíme prd a... Tak počkáme si, co bude mafie vypovídat a budeme si psát. Burger. Not this role again. Chudák. No God? Co má znamenat co? Okay, Milotic. Takže minimálně tři tam jsou, ty brďo. Ryan Smells, ještě. Burger Town, Bane, takže možná budeme mít Serial Killery 2, možná, nebo to byl veterán, těžko říct. Tak Bane zabil Serial Killer, taky dobrý. Escort. A on si nenapsal, ty brďo, on si nenapsal, do koho navštívil tu noc, což je strašná chyba, protože jestli on tu první noc navštívil toho serial killera, on ho pak zabil, což se vlastně stane, když escort navštíví serial killera, tak by nám vlastně tím, že by se to napsal, koho navštívil do Last Will, tak by nám to vlastně řekl, kdo je SK a mohli bychom ho pověsit. Jo, on se vlastně zabl... No, Witch, tyjo. To asi nemá rád tu roli nebo něco. Versace is immune. Počkej, a kdo je? No, a kdo je? James, protože když jako ví, že je immune, tak jako, jak může to? Hledáš, jako že by ho chtěl zablokovat a... Trošku nerozumím tady. Teď nevím, jestli je SK teda, to ještě jako málo to. Proč Jamese, jako to nechápu. Jeden z nich může být SK. Myslím, že jsme měli pověsit do barva. Cool, let's trust the town. Rain smells SK. Let's kill them. No, nemůžeš, že jo, protože je immune v noci. Dragon, cože? Ok, I'll order you dragon fruit. Kalia Koira. Visited. Možná tam jako ty jména píšou schválně. To tam psát nemusím, když zdechla. Taky
Spy. Hmm. Raiden Death Escape, jasně. Licenze Cyborg Mafioso. Oh, nice. Nice, nice, nice. Skoro asi Godfather. Sipi, já bych ho pomyslil teda. I'm not my guys, not so keci. Já si myslím, že to tak je. Hleda, že by chtěli jako... James is SK. A Cobra bude Godfather asi. Kde je ten James starý? Proč Reigns Mas? Zkusíme, no, uvidíme. Jsem teda sám zvědavej. Protože si nejsem jistý skoro ničím teda. A mafiáni v téhle hře jsou asi blbí a oni tam fakt asi omylem napsali všechny svoje jména, no. Musím hlasovat. Dám guilty. A dám si KitKat. SK, fakt že jo. Takže Melon je co? Mafie mlčí dneska. Radši už si nedomlouvají ani slovo, protože asi ví, že je někdo možná ještě poslouchá. Ani slovo, fakt jo. Ah, jsem mrtvej a zabili mě dokonce. Zabili mě i SK, i Mafie, ty brďo. Nevím proč. Tak, co jsi tady psali? Cannot be innocent. Overkill. Versace určitě to ano. Versace, tyhle, hází obvinění doleva doprava.
A James Bailey je podle mě, no to nevím, podle mě nevinnej asi. A mafiánů budou možná ještě tři. Ale vizitovali naposledy jenom dva, takže kdo ví. Můžou být dva a Godfather, anebo jenom... Nevím. Pretty solid defense there. To jsem zvědavý, ale asi bude SK teda, no. Get lynched. Best defense 10 out of 10. Fakt, že jo, serial killer. Ale ještě máme mafiány, dva nebo tři. Melonis Arzo? Medium nemáme, což je škoda. Kill Melon by voting. Zajímavé. Ty brďo. Sheriff. Not suspicious, ale podle mě to bude Godfather. Myslím si to. Ano, probably GF, aha. Co ještě tady máš napsaný? Polka is pro mafia. Přesně jsem si myslel, že ještě bude nějaký arzonista a že se schovává až do konce. No, takže Versace je potvrzený konciliér, že jo, protože on innocent nebo arzonista, že kravina, prostě nic takového není. Buď jedno nebo druhý. Versace. No, Godfather se šerifovi ukáže jako na co spíš, to je právě ten vtip, že jo, v tom. Oni mají votings, jo, teď se prostě odhalili, že jo, Dr. Cobra, Versace a Polka Rodno, tak to jsou mafiáni, minimálně tam ti dva, že jo. Jsem si jistý teda, jestli Polka, ale... Sorry. Could not find last will. Arzoni. Oh fuck yeah, nigga. Oh yeah. Good job. Mafia still active. A tam někdo říkal, že je survivor, jestli jsem to pochopil? Asi.
Kill who? Kobra. I'm going to repeat myself, but Godfather is not suspicious to sheriff. Cože? Že by transporter? A nebo veterán možná? Retribution, to je jako fakt, jo? To je vole, fakt že jo, tak to je drsný. Tak to mě nenapadlo teda. A caka to je co? Suicide. Doktor, ten to vzdal. A mafie vyhrála, pokud tam je ten survivor. Mafia wins. GG guys. Kámoš. Drsný. Ty to pěkně maskovali. Jsem si to myslel potom. Ale tu kobru jsem fakt myslel, že to je Godfather. GG.